Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u hry ze série Nezávislé hry a tentokrát to bude Dead Beats. A půjdeme se podívat, co to je. Hraje nám tady úžasná dubstepová muzika, takže jdem do toho. Continue, test 1 a jdem do toho. Dead Beats. Party hard, jo, to bude copyright jak svině, to už to vidím. OK, Minecraft. Tak, to je dobře světovaná hra toto. Ej, tak to bude nářez. Kde jsem to zase vyhrabal? OK, no tak jdem do hry, pojď. Nádherná hudba nám tu hraje, Louding. Jdem do toho. Tak jo. OK, shoot. Left mouse button. Pohybujeme se VASD, changeujeme zbraně mezerníkem skáčeme, changeujeme zbraně 1, 2, 3, skrčíme se asi CTRL, nějaký to, jo, to nějak pochopím, jdem do hry. Oho, hustý. A jdem. Tak to je dobrý. Co to do prdele je? Two level unlocked? Nice. Tak takhle, milé děti, by vypadal Minecraft, kdyby tam byly zbraně. Samozřejmě v některých modech jsou. A střílel by se tam pořádně a bylo by na vás naštvaný monstra. Jo, tak to byl hodně divný level. Enter to start. A zase mi to jeden odstavěce FPSek. To je Brutus, to je aspoň super, proč takhle nemůže jít Minecraft? Nice try. You need to jump. Oh, super. Prostě ta hra počítá s tím, že někteří lidi budou zkoušet střílet z vrchu. A mě to napíše jako, prostě, že skvěle, že jsem to vyzkoušel, ale prostě musím skočit dolů. OK, ale nevím kam. Jaj, tak to jo. 300 FPS, wow, mě to ten počítač uvaří. Počkej, jdeme znova. Escape, do toho. Test 2, máme skóre zatím 200. Dobře. Ale ta hudba k tomu, to je úplně brutální. Počkat, tady jsou dvě zbraně. Tak. Hezky, to je dobrý, to se mi líbí, tady ta zbraň. Bůh, oh shit. Tak to je mazec. Zase jsem mrtvej. Já si pamatuju, jak byla jedna taková nejšilenější hra roku 2014. To jsem říkal, ano, OK, to je blbost. Ale tohle hra ji silně imituje a je to úplně mazec. Tak pojď už, jdem do nich. Tak pojď. Nějaký strategický místo. Jdem do nich. Tu. Jo, tak pojď. Kde jsou ty? Další. Ne, běž pryč. Pryč. Ne. Bezva, už mám jenom 4 náboje. Hezky. Mazec. Nice, že bych to konečně myslel, že mi to podařilo. Skoro 500. OK, co teď? To je drsný, ty jenom vidíte ty kostičky, jak to je voda. Brutálně zpracovaná hra. Dobrý. Hezky, můžu ničit i stromy, jo. Dobře, jdem tu všechno zničit. Nejspíš to tak je postavený, abych tu všechno zničil. A já si vezmu nějakou jinou pušku, toto je moc OP, je moc jednoduchý.
Ty brďo, ono to netrefí z takové dálky. Wow, to jak naprogramovali. Sakra. Tak asi mám jít ještě dolů, co? Ne. Dobrý. Hezky, a jak jenom ty efekty, taky zpomalení prostě tak, ale já si na ně vezmu tu pořádnou zbraň. Počkej, mám na dvojce. Tak, tak, pojď. Tyjo, tak to je ultimátní zbraň. Mazec na dvě rány. OK, svezeme se po vodním vodopádu. Taky stromy. Zabarikádovaný, to se mi nelíbí, tam budou nějaký hajzly. No jasně. Ty brďo, tak umři. Bezva, vezmem si tady tu zbraň, ta je mnohem lepší. Skóre 1000. To je s ní větší sranda, musíte po nich střílet víckrát. Level 3 unlucked, bezva. Tahle hra mě baví, to je bezvadný, to je úplně úžasný. To bych nazval FPS Minecraft, jo. Počkej, to ještě není konec. Sakra. Hezva. Level sa cest. Test 3. Tuhle si projde, to musím stihnout, to je rychlý. A je hlavně to mazec. Oh, tak teď to bude drsné. Já chci pryč. Tak to vážně jdu pryč, protože tu jdu pryč úplně. Já jsem nechtěl umřít. Já jsem chtěl pryč z toho levelu, a ne jako tím stylem, že se zabiju. Tak jo. Žádná zbraň tu není. Máme tu pálku. Můžeme se tady nasrat úplně z toho, že nám dali takovou pitomou zbraň do třetího kola. Protože předtím jsme měli zbraně. Pořádný. A teď máme takový šity. Jako tohle mám jak udělat? Tak pojď. Umřu. Nemám, no jasně, tak jako... To si dělají prdel, ne? Že tam jdu z pálku, to musím utíct, to nejde prostě, abych takový monstrum umlátil. Tentokrát to vezmu stylem. Utíkej, dokud můžeš. Ano, anebo se rovnou zabij. Což je taky dobrá možnost. Kdybych já rovnou skočil na tu modrou kostku... Ne, tak to nepůjde, nebudem takhle... obcházet tu hru. Prostě je to udělané tak, aby skočil na tu velkou, na tu první kostku, pak na tu druhou. Ne, že si to tady Andy budeš dělat podle sebe. To teda ne. Jak já, že jsem to chtěl střílet z vrchu, že? Ono to, jako na to počítalosti, no. Tvůrci nejsou žádný debilové tady té hry. Tak. Ej, to se mi vůbec nelíbí, jak se to tak hnusně točí. Tyjo, 1500 životů, já mám 100. Já spoužím, co to byly ty 4, to byly 4 životy. Já možná vím, jak to tady mám udělat, já ho musím zhodit. Jo, to zvládnu. Teď si věřím, že to zvládnu. Dej mi tu baseballovou pálku. Skočíme sem. Potom hned skočím tady. Skočím tady. A jdem ho umlátit. Pojď, běž dolů. A dobré. Hezky. Šlo ho porazit. A teď nevím, jestli mám skočit asi dolů, ale asi jo. Nebo dá se tady někde jít? Mám strach, aby se tady nespavnul další. Ne, tady už to nikam nevede, tak asi dolů. Hop. Wow, to je drsný. Oh, ty vole, toto je... Dej, jsou tady někde zbraně.
ty vole, to snad ty děláš se mě srandu, ne? Oh, sorry za ty slova, ale já jsem mrtvej. Tak, to bylo drsný, tam potřebuji najít rychle nějakou zbraň, to tam určitě musí být zbraň. To mi neříkejte, že celý kolo tady s baseballovou pálkou. Jako vážně. Já zase takovou vidím, že my se zasekne u třetího kola. A pokud budete chtít mě trápit, vy si většinou jste si ještě jenom u toho Evolendu jste si psali, že chcete další díl. Pak už nikdo další díl nechtěl. Ale já věřím, že teď budete chtít další díl, protože mě budete chtít trápit. Protože se všeobecně ví, že když někdo takhle točí videa, se u toho nějak prostě se mu to nedaří, tak většinou po něm chcou přídavky. What the fuck, jak jsem to takhle sakra přežil. Tak. A nějaký checkpoint tu není? Ne. Jo, tady byly životy, dobrý. Ty vole, toto stane. Jo, utíkej. Drsné. Teď půjdu hezky opatrně, tak. Je dobrý, ani těch... Ono to jako nějak půjde, musím v klidu. Pojďte, pojďte. Dostanete pár rán a bude po vás. Pojď, další. Nice, ono to půjde, my to ještě tady dohrajem. Tady se mi to nelíbí, tady na mě může jít i z další strany. Tak, dobrý. Ne? Dobrý, zatím se mi daří, zatím to jde. Tak, dokud to tam je zadělané, někdo nechám bejt. Nechce se mi to tam nějak dobrovolně oddělávat. OK. Nice. Dobře, takže projdu to tudma. Ty vole, tady je. OK, tak zatím máme životů dost, ale tam ještě byly další, když tak životy. Ale já doufám, že to ještě potřebovat nebudu. Tak. A jdu si pro ně. Bezva, máme stovku. Tak toto je dlouhý level. Tak to nikam nevede. A my to tady nějak projdem. Že to je konec. Řekněte mi prosím, že to je konec tohohle levelu. Ne, to je nějaká voda. Já mám jít vodou. Oh shit. Dobrý. Tak dole, toto se mi líbí, tady ten efekt. Dobrý. Jo, ono to půjde, já když jsem na to šel teď chytře. Ty vole. Toto se nedá komentovat slušně, tady ta hra. Ty, oni mi ještě nic neubrali, to není možný. Oni mají 300 životů a já jim dám jednu ránu. A je po nich, tyjo, tak to moc toho nevydržej. Ta pálka asi je dost silná. Au. Snažil se. Dobře, tady ta velká místnost se mi nelíbí. Ty vole, co to je? Kde ses tu vzal? Oh, máme to! Čtvrtý level odemčen! To snad není možný. A teď jak se odsud dostanu pryč? Wow! Ty kráso, tak já se do čtvrtého jdu podívat, ale neříkám, že ho dohraju. Tak ta hra dává, ta hra mi dala.
Teď půjdu s holýma rukama, ne? Nejdřív jsem začal s pořádným arzenálem. A teď nedostanu nic. Hej, já jsem to myslel jako z prdele. Ze srandy. Ne, že mi nic nedaj. Jo, to jsi se mě srandu. Už zas? Zase dostanu nějakou pitovou pálku? Jako vážně? Ty vole. Bůh, dej mu. Hajzlovi, hnusnýmu, zelenýmu. Oni ale hodně ubírá jako. Takhle párik na vás naběhne, třeba tady těch. No, bůh. Jo, tak toto. Tak dobře jako. Chtěli jste to, máte to mít. Ono to nějak jde, já se k ním nesmím takhle nějak blbě. Počkej, kde? To sice děláte se mě srandu. Tak to teď jako nemám šanci. Mě jednou praštěj po mně. Ne. Jo! Ano, děkuju. Ty vole, toto ne. To není sranda, to není sranda. Ty kráso. To bude těsný. Wow. On se ještě rozpadl. Já tu hru miluju. Oh. Konečně. Ty vole, to stane. Já nemám žádný život, já oni mi dají zbraň. To si děláte se mě srandu. Ale protože tam ten idiot mě všechny ubral. Ty vole, to stane. Ne, já jsem nezabil se. Se dostanu ke zbraní. A pak takhle debilně skončím. Dík. Ne, to teda ne, žádný konec videa. Já je tady dostanu v tom čtvrtým levelu, nebo kolikátý to vlastně je, jdu se podívat. Ano, čtvrtý. Nechcou mi dát zbraň, dostanu tady tu pálku. Tak, tady ty musím dorazit, ty bastardy. Jo, nesmím utíkat tak daleko. Bezva, takhle ze stran to jde. Ne, končím prostě, já už to končím, já na to nemám nervy, já vždycky prostě jdu dozadu a zapomenu, že to tam něco je. Pokud chcete další díl, napište si o to. Já si to možná ještě někdy ve svým volným čase zahraju, ale pochybuju. Ale je to super hra, určitě ji doporučuju. Podívejte se, kolik to stojí, doufám, že to nestojí moc, ale parádní koncept, parádní zábava, parádní hudba, dobrá grafika, dobře to zpracovaný. Topová hra. Tyhle hry jsou hodně velice podceňovaný, nějaký takový ty nezávislý, ale tohle je prostě super. Já doufám teda, že se vám to bude líbit a já se budu těšit u dalšího videa a zatím ahoj.